Tak zdravím. Zdravím, tady musím jít, já nemám stojánek, nemám nic, jo, já potřebuji. Teď zase frkot, furt jedeme. Jenom v rychlosti chci říct. Jo, proč jsem tady, tady třeba, kdyby to někdo zajímal, proč jsem tady, prostě tady může kouřit, jo. Samozřejmě nekůř a nevábej vůbec žádný alkohol, to je jasná věc. Tak, chtěl jsem jenom v rychlosti, protože zase spěchám, za chvilku jedu pryč. Jedu s Alešem zase něco tropíme teď, co se samozřejmě dozvíš na psychopatickém kanálu, což viděli jsi asi stream, že řešíme něco s karavanem. Tak, to jsem chtěl říct rychle, jenomže samozřejmě to musím říkat strašně všechno rychle. Takže to, co chcem, jsem chtěl říct za 20 minut, tak já musím říct za 10 minut asi. Takže, v oba chodíme do práce, takže prostě to je frkot, hlavně já, že taky chodím. Takže od rána jsem v práci, to je jasný, pak přijedu, pak natáčím s Alešem ještě, což samozřejmě taky zabírá čas, hodně času, a řešíme ten karavan, to samozřejmě jenom uvidíte, kde to je, nebo jak to bude, sami pořád nevíme, ale pracujeme na tom, uvidíte, tady tu sobotu, pokud bude pěkně, tak bude stream, předpokládám, možná jsem koukal spíš na počasí, že možná v neděli. Mluvím strašně rychle, protože to musím všechno říct v rychlosti, protože za chvilku zase jedu s Alešem mu pomáhat prostě. Pojď jsem mu to za prvý slíbil a za druhý mi to s ním baví, je to kámoš, jediný. Tak, co jsem to chtěl, jo, aby tady to byl druhý díl teda. Tam jsem četl nějaký komenty, že to není možný, že když vypiješ litr Ferneta, že to není možný, že máš otravu. Tak, to jsem právě jako se u toho zasek, protože já jsem neřekl, že jsem neměl otravu. Protože já jsem tu otravu opravdu měl, jako. Takže to už jako přestala být sranda. Tak ten druhý díl bude, řekl bych, zajímavější než první díl, ale bez tak mi to furt nebaví, že se těším, až se dostanu někam dál, no. To samozřejmě furt občas chodím a přemýšlím, co můžu říct, co nemůžu říct, protože samozřejmě nebudu nikoho jmenovat, nebudu tam povídat věci, které nechci, vlastně říkám si všechno, co chci, ale prostě samozřejmě to je pravda. Tak, tady zapálím, ale nekuřte, jo. A nevím, jestli můžu kouřit, jo. Ale jsem tady kvůli tomu, abych mohl kouřit vlastně, takže vlastně asi budu kouřit, tak se ještě počte. Tak. Skončili jsme s tím, že já jsem byl v tom gauči a že jsem se teda rozmyslel to, že si jdu lehnout, no, což byla teda největší chyba, kterou jsem mohl udělat, to jsem říkal, protože Leiford je vrtulník, to je jedno. Že teda to mám zavřít, tyjo, nebo bude jít do kola, to je jedno, celý tak potřebuji kolik, to je 3 minuty, tyjo, to snad no. Dobrý. Aby jsem se k tomu dostal vůbec, takže zase. Já už zase bych povídal něco úplně jiného, já už zase bych byl v jiném tématu, takže právě proto chci povídat o jiných tématech, proto tady to potřebuji rychle říct. Tak. Takže vlastně z toho křesla, já jsem skončil s tím křeslem, že jsem se opotácel, dá se říct asi, protože to už si zase mám sex, že si nepamatuju, ale vím, že jsem chtěl jít do postele a pak už si nepamatuju vůbec nic, jo, a teďka co budu vlastně říkat, tak už je zpovídání jenom, jo. Takže bylo to tak, že uplynuli, dejme tomu, asi si myslím tak 2-3 hodiny, jo, 2-3 hodiny, protože tady to, co jsem popovídal minule, tak si myslím, že bylo v 6, třeba v 6 večer se stalo, jo, no, v 6 večer, na večír, v 6. Ale už bylo všem divný v 11 nebo v 10 večer, že tady mám to kolo, který jsem teda, jak jsem říkal, že jsem si ho opravdu dal do stojanů a ty boty ještě k tomu, to už bylo, můžu teda, chraň Bůh, že ségra si to všimla, že tam mám i boty, jo, tak to bylo už všem divný, protože kdybych byl bez bot, jako no, tak blázen jsem dobrý, že by tady byla bez bot, to by nebylo nic jako zajímavého, ale už to bylo divný, že tady mám boty a kolo, tak kde bych byl, to je divný. Tak mě naštěstí začala hledat a šla teda nahoru, bydlíme v druhém patře, šla nahoru a šla kolem naštěstí mého pokoje a já chrchlám, jak se to říká, chrchlám. No to muselo ve štěstí, to si nemožně představit, takže otevřela dveře, ne, počkej, mě to povídala, jo, takže to samozřejmě tady to si už vůbec nepamatuju. Otevřela dveře. A jak já jsem slyšel, jo, takhle, on by říkala, ségra mi to říkala, a jak já jsem slyšel, že se jako otevřeli dveře, že tam někdo vchází do mého pokoje, tak jsem se prý zvednul a v tu chvíli mi asi teda zapadl jazyk. Takže samozřejmě jsem chrchlal hnedka, že jo, samozřejmě máš zapadl jazyk, já jsem to v životě neviděl, a jsem neviděl jako se zapadným jazykem, to znám fakt jenom, fakt mi to jako, to pak, jako když vypiješ flašku Ferneta, tak si fakt nepamatuješ vůbec,
To jsem rád, že si pamatuju vůbec to, co jsem vám řekl, to se i divím, že si to vypamatuju. Tak to je teda jenom z povídečky teda, no, což samozřejmě je pravdivá, protože ségra by mě to asi by mě neříkala tohle, co mě říkala. No, začal jsem chrchlat tohle, že jo, takže ona samozřejmě hned, co mě je. A teď zase mám sek, si to vůbec, teď ani si už nevybavuju, protože se mi to taky neposlouchalo dobře, když takhle, jakoby, někdo mluví takhle pravdivě, jakože prostě, že to takhle bylo, no. Jako docela blbě se mi to říká, no, musím hodně toho i přemýšlet, protože samozřejmě to je dlouho, jo, je mi 33, to samozřejmě, no, psychobazin kanálu byly moje narozeně, karavan vyvolených. Musím se taky mě podívat, ale takže tím pádem to už je dlouho takhle, jo, protože to je dlouho už takhle, no. Máš, tyjo, to máš 20 let, jako ty. A teď otázka, jestli bylo ve 12, ve 13 nebo v těch 14, jo, já nevím. Já si myslím ve 14, myslel jsem ve 13 a máma mi tvrdí ve 12, no. Ale jak jsem říkal, je to úplně už jedno teď. Tak, a takže mi vlastně, teď nevím přesně, co se mnou nadělala, ale předpokládám, že teda běžela asi za mámou, že prostě je něco se mnou špatně. Že oni nevěděli, co mě je. Můžu říct, jo, že mě říkal, jo, že si mysleli, první, co bylo, co mě říkala ségra, takže si mysleli, že jsem zrugovaný nějaký. Samozřejmě se jako nedivím, jo, ono, jako to si máš myslet, že v tu chvíli, samozřejmě šok, tohle nevíš, co máš dělat, brácha tohle, brácha tam chrchá, ty vole, nevíš vůbec, takže samozřejmě to muselo být asi za šok, bych řekl, jako mě, no. No, naštěstí se k tomu postavila nějak dobře, že zavolala mámu. Mama přišla určitě, teď nevím, jestli u toho byl táta teďka, jo, jestli táta nebyl ještě někde v práci, nebo to nevím, zas už vlastně, ale pak samozřejmě přišel a pak začalo to peklo na zemi, samozřejmě, no, o peklo na zemi, je to táta samozřejmě, no prostě, mě o mě stráž, jo, velký, to vím, jsem mi celá brečet, ale snad to nějakou dám, tak. No, takže mě vlastně první co nenapadlo, takže teda jsem zrgovaný, takže mě teda vytáhnou, že mě vytáhnou z postele a hodí mě do vany a osprchujou studenou vodou, že jo. Což samozřejmě v hlavě jsem měl prostě takovou žitek mám jako strašnou ledárnu, jo. To, strašnou, no, tak proti tomu, když teďka s psychopatem jsme se otužovali, tak to je prd, no, ale samozřejmě, víš, jakoby mžik v hlavě prostě, jakoby. Teď mi to mžiklo až po 20 letech, jo. No, 21 letech, nebo 19, nevím, no. Jestli mám to, jo, fakt, že jo, fakt jako mám tam nějaký, jako to, asi ta voda ti asi malinko probere, asi ten mozek jako něco tam zareagoval, no. Takže mě osprchovali, jenom zjistili, že mám furt zapadlý ten jazyk, že jo, nebo kde jichat, furt jsem chrchla. A to si furt jako nepamatuju, furt já si pamatuju pak už jenom ráno, jo, tady to všechno prostě, to je to, co mě říkali. A takže mě vytáhnou jazyk, tak máma v rychlosti mě dala, samozřejmě prsty do pusy, že jo, vyndala mě jazyk a v tu chvíli, co já jsem se nadech, bych řekl, tak jsem jí zkous. Protože to je prostě nějaký šok, asi to je, já nevím, já jsem zdravotník, nevím, jestli to je nějaký, jestli je to normální nebo ne, ale prostě jsem jí zkous. Ale ono zkousneš jako, když zkousneš, vlastně, že já o tom ani nevěděl, že jo, samozřejmě, kdybych věděl, že kousám, to kdybys mě dal snad prkno do pusy, tak já do něj kousnu taky, že, nebo železo, tak si urvu zuby nasad, nebo nevím. To prostě, nevím, jestli to někdo ví, tak tam když můžete napsat, že to je nějaký, jakoby, že se dostaneš ze šoku a kousneš, to bylo první, co jsem udělal, takže samozřejmě jsem to prokous, ale sakra prokous. To vím, ale jako nepamatuju si to, ale vím, je mi to jasný, protože vím, že druhý den jsem za ní přišla a měla zalepený prsty. Protože musela samozřejmě, to bylo, teď nevím, co bylo za den už, já už nevím, co to bylo za den, ale vím, že druhý den normálně šla do práce, že byla tady, jsme tady měli ten krám, jak jsem říkal, že byla v krámě a měla zalepený prst. Tak, teď nevím ani, kde to skončilo, samozřejmě se jsem ožralej, takže to úplně napíš, ten ožralej, to vlastně nepíš, to je blbost, to nebudeš psát, to je zbytečný, to říkám do videa. Skončilo mi video, ty vole, při 9 minutách, ty vole, jsem ještě asi 2 minuty povídal a ty vole, já se z toho normálně zblázním, jako ty vole, prostě normálně mi došla paměť, ne, já jsem čekal, že baterka nebo něco. Teď jsme přijeli s psychopatem, teď jsme přijeli, ukázal bych hýr, ale to je, no, děláme karaván, pracujem, prostě děláme, furt děláme něco, furt jedem, jo. Takže tak, takže konec videa je takové, jaké je, já ani nevím, jaké je, jo, to prostě, bohužel, to nevím, protože to se asi za chvilku snad dozvím. Prostě pracujeme a tady fouká vítr a už je, začíná být zima. Už. Takže ať to skončilo, tak já se pokusím udělat co nejdřív třetí díl.